Toto video vzniklo za podpory společnosti Smartware. Zdravím vás u dnešního videa, které se bude opět věnovat DJI Avata dronu. Už jsem vyzkoušel manuál, ale zatím jsem ještě nevyzkoušel v podstatě, jakou rychlostí je schopná Avata třeba ve 40 stupňovém náklonu letět rychle, protože víme, že ve sportu to letí nějakých 50 a v normál modu to letí do 30 km za hodinu, 28 nějaké drobné. Abych letěl ten manuál, tak samozřejmě nemůžu už mít motion controller, musím mít tady ovladač DJI FPV a odaretovaný plyn. S tím, že, znovu to zopakuju, na takto odaretované páčce plynu se dá lítat potom i normál, i sport, akorát, že musíte tak jako trefit tu prostřední polohu, aby vám ten dron visel ve stabilní výšce, ale to není problém. Takže dneska si to dáme v manuálu s tím, že zkusím tu maximálku, s tím, že si na startu už nastavím úhel kamery tak 45 stupňů. Předpokládám, že by ta Avata pak měla letět kolem 70 za hodinu. S tím enormně zroste spotřeba a pak bych ještě zkusil nějaké jeden, dva akrobatické prvky, jako power loop nebo otočka, prostě doprava, doleva. Toto není dron na akrobaci. Ano, on ji sice dokáže udělat, to už jsem zjistil v tom prvním manuálním letu, ale pořád ten výkon tam není. To znamená, dělat tohleto je jedině ve větší výšce, aby to stačilo ten obrat dodělat. Nepomohou podle mě ani ostré výchylky, jo, a tenhle dron je cinematic, to znamená, že je určený pro prolítávání mezi překážkama, jo, napomanej průzkum nějakého prostoru, třeba ten les a tak dál, nějaký ty starý opuštěný domy a podobně. Na to je to určený, proto to má ty ochranné oblouky, aby to bylo odolný, když to někde dostane kontakt s nějakou překážkou, ale na vyloženě hardcore akro nebo na normální klasický akro, tak jak DJI FPV dron, to prostě není. Tak, právě jsem nastartoval motory u Avaty, nastavil jsem si 40 stupňový úhel kamery a poletím teďka v tom manuálu a uvidíme, jakou rychlost budu mít. Tak, našli jsme tady takový krásný volný místečko. Zároveň nám dneska trošku fouká takový čerstvý větřík. Tak a najednou zjišťuju, že mě Avata, když dám náklon, letí už skoro 70 za hodinu. No, 80. Takže jakmile jsem nastavil takovejhle úhel náklonu, tak Avata je schopná letět už 80 za hodinu. Ale teďka v té větší rychlosti úplně cítím, jak je to takový tupý ten sine whoop. Jo, jestli mi rozumíte, prostě ano, je to tím, že mám základní nastavení té ostrosti toho řízení, ale už teďka, když letím v podstatě poloviční výkon, tak jsem schopný letět víc jak 60. Ale s 80 km rychlostí už se sine whoopem, s DJIkem si myslím, že úplně bez problémů můžete sledovat cokoliv. Ale třeba teďka letím maximální výkon a letím 86 za hodinu, což není málo na tohodle droníka. Ono je to slyšet možná i v záznamu tady v mikrofonu, jak ty motory pěkně zpívají a ono opravdu primárně je to dělaný na tohle poletování. I v té vyšší rychlosti u země pěkně, jo, s menším úhlem kamery,
bez problémů prolítávat pomalu někde v lese nebo v nějakých ruinách, jo, na to je to určený. Akro je zbytečný s tím dělat, protože ta manevrovatelnost je stejně horší. A teďka, když budu chtít zastavit, tak vlastně já musím hodně se naklonit dozadu, aby ta kamera byla v takovým, abych v podstatě věděl, že už neletím. Čím větší úhel kamery, tím větší rychlost a horší orientace potom při přistání, protože vy pak vlastně, když to přeženete, tak na startu ani nevidíte cestu, horizont, nic takového. Jo? Ale je to pěkně živý, pro moje účely by to určitě stačilo. A i nějaký to rychlý sklesání dolů nebude problém s touhletou potvůrkou. Akorát člověk musí počítat, že s ohledem na váhu a účinnost motorů určitě bude potřeba dát toho plynu potom víc, jo? Nepodcení to, aby se člověk, jak se říká, nezakrtkoval. Že třeba teďka letím nahoru, jo? A najednou místo 15 minut, 14 minut nebo 10 minut ve sportu už mám, jak vidíte v telemetrii, 37% baterky a předpokládaná doba letu je nějaký 2,5 minuty a mám 4 minuty odlítaný, takže když tomu budu dávat, opravdu dávat, tak se obávám, že opravdu za 6 minut nebude co řešit. Ale jinak jako je to manevrovatelný úplně perfektně. Jo, vidíte, že ten obrat, já tam udělám, je pěkně slížnej, to jako ne, že ne. Ale na ostrou akrobačku jsou zcela jiný stroje, ne typu Sinewook. No, jo, je to dobrý. Funguje to perfektně ten stroj. A opravdu velkým plusem je to, že už teďka si můžete vlastně přes brýle nastavit tu Rocksteady stabilizaci, to znamená, už teďka mám ten obraz poměrně klidný a ta Rocksteady to ještě krásně rozmělní, takže tam nejsou žádný cuky v řízení a podobně. Tak jo, tak už budeme končit. 19% baterky, 5 minut letu, 5,5, no 6 minut letu, no, už je tady battery level, skvělý. A když ještě chvilku počkám, tak nebudu muset strastiplně přistávat se 40-stupňovým úhlem, ale stroj to za mě udělá sám, jako jo. Protože, to je strašný úhel, a já teďka mám páčky, já mám teda prsty zaneprázdněný tím řízením, tak já teďka z taktického hlediska takhle počkám, až mně klesne baterka na 10% a dron mě pěkně sám přistane, protože toto je můj úhel kamery, jo? Teďka bych teda mohl přistát. To skvělý. Tak teď jsem se odrazil a ještě jsem to posadil na záda, jo? Protože jsem, ano, impact detected. Teď bych mohl přes bíle udělat turtle mode, ale tady na tomhle určitě to dělat nebudu, tady na tom asfaltu. To jsem měl dělat nad trávou, nicméně pokud v manuálu zavčas nedizarmujete motory, tak se vám samozřejmě zase avata takhle odskočí od země, ale nic se samozřejmě nestalo, je to takový menší tank, no a test je úspěšně za námi, no, doba letu, jak jste viděli, 6 minut. Díky za pozornost.